Jdem to spustit, jo. Kámo, Tak to kámo, spust. prosím. Prosím, ať to jede. Oho! Jede to! Jede to! Kámo! To je hlupé. Ono se to buguje, ale to je normální. Se prostě bude bugovat, ne? Ale očividně to tu vodu čistí. Docela dobře, jako musím říct. Kámo, jo, ukáž. Jste zkontrolu na té druhé straně? Jo, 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 jede to jak má. Všechny jedou jak mají. Oje, oh yeah, to je ono. To je ono. Oh je, yeah, oh je. Yeah. A jak rychle to čistí, to se mi líbí. Ty kráso. Wow, wow. To je hlupé. To za tu práci se teda jako vyplatilo, no. Kamo, to bude za chvilku. No, buguje se to do hlupě, no. Ale když jsi u toho, tak to není zase tak hrozný. Ale jako buguje se to, no. Docela dost. Ono to nechává za sebou ty bloky, no. Bugu. Ale tak to je normální u těchhle slime machine. Hej, ale jak rychle to dělá, prostě. Si představ, kdyby to měl Pedro. On to zadělal prostě celé pískem, chápeš to? Jenom kolik písku jsem použil na tohle a ten písek samozřejmě nestačil, takže jak vidíš, je to ještě štěrk, že? Jo, teď se to odbuglo krásně, už to vidím úplně vzadu, výborný. Jo, jo. Je to zase buglo tady. Bože, to je hlupé. Vidíš tady něco? Kde? Tu? Tady? Ne, já to vidím jinde zase. Teď krásně vidím tu řadu zase. Teď zase, ne? Co to tam buglo vzadu? Ale asi chápeš ten chápeš ten princip, jak to funguje? Kámo, to je boží. Jenom tady na té pravé straně, tak ono to nevyšlo, takže tady to budeme muset ho zadělat ručně, no.